Když starořečtí filozofové pokládali vodu za prazáklad veškerého jsoucna, netušili, jaký význam bude mít po několika staletích pro společenství lidí a život vůbec. Zdroje kvalitních podzemních vod v množství, které by Plzeň potřebovala, nejsou dostatečně známé. A tak je nutné zabezpečovat pitnou vodu přímo z povrchové, takzvanou vodárenskou úpravou řeky Úslavy. Přestože takto upravená voda splňuje podmínky československé státní normy, všudy přítomný chlor naše chuťové a pachové vjemy neošidí. Přidáme-li k těmto nedostatkům ještě představu velmi rozsáhlé, staré a nevždy patřičně udržované rozvodné sítě, nemůžeme se divit špatné kvalitě vody s vyšším obsahem železa a tomu odpovídající barvy. Nažloutlý až rezavý odstín není známkou její léčivosti. Proto se zdraví chtiví lidé snaží odebírat podzemní vodu ze studánek a pramenů plzeňské oblasti. K nejznámějším patří studánka u Tyršova mostu v Doudlevcích. Pramen v Českém údolí pod Borským parkem, studánka pod Krkavcem a dva prameny na Roudné v místech takzvané Ameriky. Tyto zdroje však nejsou nijak chráněny a kvalita jejich vod je nestálá. Průmysl, zemědělství, zahradnické provozy. Ale i skládky odpadů. Komunikace. To vše se ve velké míře podílí na kvalitativním složení vody. Chce-li se člověk i nadále nazývat bytostí kulturní a sociální, měl by prameny a studánky vhodně chránit. Vždyť i jednoduchá stavební úprava může zabránit znečištění jak srážkovou, tak i odpadní vodou. Podmínkou odběru vody z jiných než jen veřejných zdrojů je proto jejich pravidelná kontrola laboratoří městské hygienické stanice v Plzni. V rámci běžného dozoru je prováděna jednou za čtvrt roku a ve spolupráci s laboratoří vodovodů a kanalizací každý rok jako rozšířený rozbor. Na konkrétní výsledky se zeptáme paní inženýrky Věry Cimrmanové. Z konkrétních výsledků sledování chemického složení mohu uvést, že nejhorší v tomto smyslu dopadla studánka pod Krkavcem v oblasti Ochotina, kde v srpnu byly změřeny hodnoty pH jen 4,7 a obsah minerálních látek je velmi nízký, zvláště obsah vápníku a hořčíku. Z ostatních ukazatelů nejčastěji sledovaným je samozřejmě obsah dusičnanu. Jak vypadá obsah dusičnanu v námi sledovaných studánkách? Máme zaznamenáno v přehledných tabulkách od roku 1988. Obsah dusičnanu je nejvyšší v pramenech na Roudné, ostatních zdrojích jsou hodnoty mezi 0 až 10 mg na litr. Československá státní norma povoluje 50 mg dusičnanu na litr, pro přípravu kojenecké stravy se doporučuje do 15 mg na litr. Nelze ovšem hodnotit kvalitu vody pouze tímto jedním ukazatelem. Všeobecně lze teda uzavřít, že z hlediska chemického složení nejlépe vyhovuje studánka v Českém údolí pod Borským parkem a Česalova studánka pod Tyršovým mostem. Pokud jde o bakteriologické hodnocení, každý zdroj vykazuje jisté bakteriologické znehodnocení, v létě převážně větší, v zimním období potom menší. Tomuto nedostatku se dá zabránit převařením vody před použitím. Na časté dotazy veřejnosti o možnosti používání těchto vod pro přípravu kojenecké stravy musím opakovat, že nedoporučujeme její používání, protože se jedná o zdroje stavebně a hygienicky nezabezpečené.
a tudíž odběr vody k těmto účelům je osobním rizikem odběratele. Je proto bezpodmínečně nutné, aby se hygienická služba za asistence městských úřadů přičinila o vypracování hydrogeologického posudku lokalit, v nichž se studánky a prameny nacházejí, tak, aby mohla být zřízena pásma hygienické ochrany podzemních vod. Jen tak budou moci i generace 21. století ochutnat čistou, pramenitou a nezávadnou vodu.